Petr Zapalač, tentokrát v dresu Frýdku Místku. Naši fanoušci si možná pamatují poslední rozhovor, kdy jsi byl ještě v dresu Viktorie Žižkov, kdy jsi hrál proti svému bývalému týmu, kde jsi taky hrál tedy v našem dresu. Jak jsi viděl ten dnešní zápas? Vedli jste, pak už jsi na hřišti nebyl, těsně před koncem si střídal a nakonec tedy neodvážíte ani ten bod. Ten zápas jsme měli dobře rozehraný, kvůli, že jsme dali gól po dlouhé době. Jsem rád, že jsem ho dal já, i když znovu mu, ale prostě jsem rád. A my prostě v zápase dostáváme laciné góly, co se dneska zase potvrdilo. Byly to prostě individuální chyby a strašně moc nás to mrzí, že jsme ten zápas nedovedli aspoň podobně. V tom prvním poločase jste byli určitě lepším mužstvem. Proč ve druhém poločase jste vypnuli? Bylo to tlakem domácích nebo to bylo nějaká chyba z vaší strany? Tak byl to i tlak domácích a na druhou stranu jsme si v druhém poločase pořádně nepřihrali balón, jel jsme nakopávali a všechny odražené balony vlastně měli domácí. Takže jsme se k těm balónům nedostávali a spíš jsme jenom běhali. Proč se nedařilo v těch předchozích pěti zápasech? Nejenom, že jste prohráli, ale nedali jste ani gól, jak jsi zmínil, tenhle byl první po těch, řekněme, pěti neúspěšný. Tak my v každém zápase nehráme špatně, my jsme horším soupeřem, ale my nedáváme šance. V každém zápase si vytvoříme dvě, tři gólové šance, ale nemůžeme je proměnit, no. Takže to je vlastně to minus naše. Vy díky té dnešní prohře ještě nemáte definitivu záchrany, Most vám pomohl tím, že prohrál doma, takže ještě ten bod potřebujete. Teď nevím přímo los, kterému se vás bude čekat ve středu v tom vloženém kole, ale asi uděláte všechno pro to, abyste se zachránili. Budeme hrát ve středu proti Ústí a uděláme všechno prostě pro záchranu. A i kdybychom měli získat jenom ten jeden bod, tak to prostě musíme ukopat, ať už je klid, ať se nám lépe dýchá, ať se prostě můžeme připravovat na novou sezonu. Ty jsi na severu Moravy doma, jestli se nepletu, takže čeká tě v dresu Frýdku Místku i další sezona? To nevím, máme tam nějaké nabídky, nejsem sám, je nás víc kluků, kteří by mohli zaměřit do zahraničí a všechno vlastně závisí na klubu, na mě, jak se domluvíme, uvidíme. Co říkáš na znojemský stadion? Krásný, od té doby, co jsem tady byl, tak se hodně zlepšil, šel nahoru a musím říct, že to je prvoligový stadion. Děkuji.